Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa ze hry Trailmakers. V dnešním videu dokončíme tenhle ten druhý level a já jsem si tady postavil takovýhle, no už je to skoro letadílko, ale ještě to není letadílko. Ovládá se to totálně hrozně, ale jukneme se na ty floating islandy, jestli náhodou tam není něco, co by se nám mohlo hodit. Tak, když letíme jen nahoru, tak se to ještě jakž takž ovládat dá. Můžeme vyletět, aj, a už to začíná být blbý. A tamhle už můžeme vidět, že je tam něco zeleného. A tam my teda teďka budeme mít namířeno. Ne, opatrně. Tak, velice opatrně vyzkoušíme dolítnout na místo určení do prdele. Ne, nevadí. My to možná... Aha, tak to... Jsme mrtví. Jakože fakt hodně. Takhle hluboko jsem se nedostal ještě nikdy asi. Dobře, vyzkoušíme to znovu. Musíme fakt opatrně, ono tohle to nemá to žádný křidílka, ovládá se to fakt tak jako auto, když s ním trošičku vzlítnete na skokánk, takže je to takový ještě nic moc. Aj, opatrně. Ještě kousíček, už tam skoro jsme. Aj. Do prčit, jsem to zase pokazil. No, počkat, možná, že bychom byli schopni, ne. A hop. Skočili jsme z moc velký vejšky. Nevadí. No. Jsme zase nahoře. Ale zase se tady napadáme blbě, padáme úplně debilně. Hop. A teďka jsem možná přežil. Hoho, mrtě skvělý. Mrtě dobrý. No ale tady nevím, jestli odsaď, když si tady to naše letadílko postavíme, jestli budeme schopni tady z té džuzny, ale jo, vylítnem. Já se potřebuju dostat co nejblíž tomu floating islandu, abych nemusel moc manévrovat, protože čím dál letíte, tím už je to takový rozhozený, on tady nemáme žádný gyro, který by nám vyrovnávalo to otáčení, takže je to takový... Ne, ty vole, už jsem tam skoro byl. Aha. Počkat. Jo, přežili jsme, hoho. Tak a my teďka potřebujeme na ten floating island, takže když si to tady, tohle tady oko vyhodíme ještě jednou. Ještě, že to takhle můžeme nekonečně krát zničit, to je skvělé. Co takhle divně natáčí vždycky. Tak, tam je taky nějaký super floating island, tak tam bychom potom teoreticky taky se mohli pokusit dolítnout. A mě fakt zajímá, co tady na tom, co tady je, a podle mě, aha, to je nějaká blbost zas. Ne, huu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 
Takže tohle není úplně to, v co jsem doufal, že tady najdem. Když se tady koukneme do bloků, tak to je takový to, jenom aby to bylo hezký. Ježíš, a kvůli tomu jsem se tady pachtil zatím. No nic, postavíme tady novej, tak. A vylítnem ještě. Oh, sakra. Do prčic, a to už jsem byl takhle vysoko pěkně.
No nic, vylítneme zase nahoru. Aha, a my nemáme energy zas. A jsme zase mrtví. Mrtví prtví, tak. Nevadí. Nevím, tohleto prostě není úplně dělaný na lítání, tyhle motory, blbě se to ovládá. Nevím, možná kdybych tam přidělal nějaký spoiler, že by to bylo lepší, ale naším cílem je teďka se hlavně dostat do cíle, že jo, tak to je jasný. Tak, a já nevím, jestli se mi to... No, tak nepodaří. Asi vytáhnem auto, já tohle to zbourám, dáme sem tohleto velkokolový, ono se mi... Počkat, já se ještě uknu na ty kola. Jo, ono u nich nejde nic upravovat. Co u motoru, jde tam něco upravit? Ne. Nevadí. Pojedem naspátek. A zajedem tam do cíle, jestli se tam teda mi podaří se nějak dostat. Bez... Tak jo, pokus číslo 2, sjet tady tu... No... brzdím, ne, ou... tak to zkusíme... Dobře, zase. Ne, počkej! Cože? My jsme to přežili. No tak to čumím, teda že to auto nerosekalo. Ale pěkně to jede na to, že to má úplně totálně obrovský... Možná... kdybych nacpal dopředu třeba menší kola, tak by to bylo lepší. Ale nevím. My se teď hlavně potřebujeme dostat tadyhle do cíle. Takže se to je potřeba... A tím to vlastně zas nepřeskočíme. Musíme hodit nějaké jiné fáro. Lehčí, tak. Tak. A fík. Jo, to jsme dopadli moc pěkně. No, počkat. Au. Tady nejdřív seberem tenhle checkpoint. Au. Area cleared. Power cores máme všechny, bolts ty nemáme všechny. A bloky máme 11 z 12, což je úplně super. No. Já se ještě na chvíli vrátím na zpátek. Aha. No je to auto ani nechce pustit. Vrátit se. Ježiš, já se tady rozsekám o nějaký šutrák ještě. No. Jo. Tady jsem se proč to tak totálně smeká? Není tady někde ještě nějaký blok schovaný? No, počkat, co je to tamhle? Ne, to je prostě jenom skála asi. No nic, prostě někde je ještě blok a ten možná někdy i najde. Ale ne, já teďka chci se zaměřit na tu další Eire. Proč se to tak smeká? Tak opatrně. Tak, to jsme sebrali trochu. No, takže projedeme dál. To fakt nejde ovládat. Počkat, a co kdyby? Jsme.
tohleto posunuli o kousek. Tohle taky. A nacpali jsem ještě tohleto, otočíme to. Fik. Tak, ne, níž, takhle. Ne, doprava kousek, tak. Odpružení tam flak. Počkat, co? Co s tím je? Jo, už je to dobře. Tak a nandáme tam prostě kolo. To jsem si měl savenout, než jsem to předělal. Ale nevadí. No. Ne. Tak počkat. Teďka ještě otázka, jestli jsem tamhle něco... Je jasný, že jsem tamhle zase něco nechal. Roboha. Počkat, co? Cože, Dragon Engine? WTF? Co to je? Počkat, všechno je explozivní, tak to víme. Tenhle má 10 000 power, tohle má jen 3900. A on je totálně lehonkej. Ale počkat, tenhle ten má 4000. Ty vole, to je mnohem lepší než tahle ta sračka. To mažem, to jde do pryč. To je ňu... Aha. Jo, jasný. Jasný. Tohle... Po... Já jsem to posunem... No, někam... No, přicucni se tam. Mrcho jedna. K čemu se... Tak, dobrý. Tohle smažem. Fik. Ale to, tenhle ten posunem sem. Ne, tohle nakopírujem na druhou stranu. Tak. Tenhle ten motor smažem. Počkat, kde jsou všechny ty motory, co nám toho tolik zabírají? Počkat, kdy to tolik nebere, ne? Počkat, tohle to dohromady bere kolik? 4. Aha, jo, tak to jo. Dobře. Jo, to je nějaký elektromotor. Tak, a my to tady pěkně hopneme. Nevadí, nepotřebujeme kolo. Tak, co je to tady za blok? Pěkný! Konečně máme nějakou zbraň. No. Jakž takž. No, počkat, ale ono se to... Počkat, tak to bude tady někde, ten bodák. Do prčic, proč je to takhle debilně otočený zas? Ještě. Tak, nádhera. Že to můžeme nakopčit i sem na druhou stranu. To není moc chytrý. No, takže... Aha. Tak znova. Vememe teda ten... Bodák. No a musíme to tam teda, jo, přidělat.
Ježiš, ty motory, ty jsou krásný, ty fachají tak hezky. Tak, a teďka tomu... Au, au. No, tak dobrý, no, tak už to upadlo. A nevadí, to nějak přežijem. Ale už to nevydává takový hezký zvuk jako předtím, no. Hele, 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 tady je šroub, tady je šroub. Šrouba chceme. Aj! Tyjo, cože, ono neupadlo kolo. Tak to docela čumím. No, tady jsme mohli ještě kousek letět. Akorát tam my se teďka asi... Jo, tady jsme... Ach jo, tak nic, hele. Tohle to sebereme normálně tak, že si sem dáme... Kde to máme? Tohle. Ne! Do prdele, tak znova. No, tak dobře, tak to se nepovedlo přesně tak, jak se zamýšlel, takže jsme zase dole mrtví, jo. Nevadí, vezmeme to auto, co jsme tady naposled vytvořili. To s tím divným zvukem motoru. Hou, zase jsme to nerozsekali, tak to je úplně výhra. Hui! To nevyjedem. Tak tady uděláme smyk. Hop. A jedeme zase nahoru. Motory nám pomůžou. Jo, dobrý, v pohodě. Tak, teďka ještě tady ten bolt sebrat. Počkat, ale to je nějaký... Ale sebrali jsme, tak v cajku. No, máme další checkpoint. Ty vole, co to je, tady je za skokánek. Co? Dobře. Tak to asi nebylo úplně nejchytřejší rozsekat se vozeť. Zase to nebylo moc chytrý. Dobře, tak teďka teda nebudeme zapínat ty motory, budeme se snažit jenom přežít. Počkat, a tady v dole jsou nějaký bloky. Ale kde? Kde pak jsou schovaní? Počkat. Not enough space? Aha, my to ani nemůžeme opravit, my s tím nemůžeme dělat v podstatě nic. Počkat, tady jsem něco zeleného zahlíd teďka. Počkat, tak tohle smáznem. Hodíme si sem to s těma velkýma kolama. Počkat, ještě to poupravíme, vyměníme tyhle motory. Fik pryč, fik pryč, fik pryč. No, dáme tam ty elektro. Tak. Počkat, to bychom... Mohli bychom to i savenout možná. Je to teďka takový lehký strašně. Tamhle... Cože? Cože? To se mi povedlo zase jak to rozštípat. Co? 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 Hop. No tak nic. Ty, já se fakt nikam nedostanu. Já to fakt nepřežiju. Já tady nedám... Jeden blbej
jump. Ha, už jo. Teďka... Počkej, co se stalo? Teďka tady už najít jenom... Au. Teďka tady najít checkpoint, abychom se nevrátili zas tam nahoru. Tady fouká vítr, já nevím, jestli chci, aby mě tady vítr tlačil někam. No tak já se teda nechám dotlačit větrem. Tyjo, to auto není vůbec ovladatelný. Tak. Jestli my se vůbec dokážeme vrátit na zpátek. Tyjo, tady je zase ten blok. Tak nic, tohleto vyhodíme. Vememe to naše letadlo, kde pak je, tady je. A jukneme se tam, když to tam nějak trefíme možná. Hele, tady to je. Zase chlaďák. Ty bláho, no to je, to je taková srajda tohle. Hele, tamhle nahoře něco je. Aha, tak... Jsem zas mrtvej. Nevadí. Tohleto... Teďka pojedem zas dopředu. No, vezmeme si tohleto autíčko. Uvidíme, jak to půjde. Au. To mohlo být docela... Kurňa, ne. Tohle to je takový to hnusný místo, jak se to tady... Jak to tady moc nejede, to auto. Tyjo, co to je? To je nějaká vzduchotechnika. A teď mi řekněte, k čemu je to jako dobrý zas. Aha. No, takže aerodynamický to bude, jo. Když to tam flákne. Počkat, tak to flákne mě, počkat, já to nemám ještě vytu, takže, no prčic, takže posmazáváme všechny tyhle ty nepotřebné motory, tohle teda posunem níž, tohle to smáznem, tohle nakopčíme sem, teďka ty motůrky, jeden dáme sem dopředu, jeden sem dozadu a tohle to vyzkoušíme nacpat teda někam dopředu, vidíme, co to bude dělat. Jestli je to prostě fakt jenom aerodynamický, aby... No, to je jedno. Ježiš, ne, tady je vítr. To nás nezastaví. Au, ale může nás to slušně pomlátit. No ještě, že jsme měli ty raketové motory, jinak nevím, jestli bychom to... Hele, není tady něco schovaného zatím. Hele, ale tady je nějaký blok, co můžeme využít. Ho, power core zase, no to jsme, to přesně potřebujeme. Tak. Tamhle nevím, jestli... Jo, tamhle už je cíl. Tadyhle to můžeme zkusit vyskočit, ale já se obávám, že... Maximálně to se mi povede, že si rozbijem hubu tam. Tak. Aha. Ty kola to nějak nezvládly trošku. Ale tady je nějaká pláž. Hop!
No dobře, tak zajedeme na pláž. Já si tohle, počkat, to, nejdřív to sejvnem. Pak to smažu. Pak vemem tohleto upravený auto. A tadyhle někde doleva teda je pláž. Jo, tak tam si zajedem, když máme ty... Tyjo, my to ani s těma velkýma kolama pomalu nepřejedeme, jo. Tak to je pěkně trapný teda. Au. Cože? Cože? Toto jak, toto tak jednoduše bouchne, jo. Čeká, tak ten motor teda dáme do zádu. Takhle. Tady dopředu dáme... no, takhle to necháme, to stačí. No a jak to mám teda přejet? A jestli tam nic nebude, tak to mě fakt jako jedno už. A musím opatrně, jo, tady se rozjíždím moc. A pak akorát všechno rozsekám. Ty takový velký kolo a nepřejede to, jo. Ty, ono to fakt vypadá, že tady nic není. Co tady na druhé straně? Tady taky je velký prd. Ty vole. No tady je nic. Tady je nic. Prostě nic. Fú. No tak to mě teda dokáže naštvat. Tady zatím není nic schovaného. Nevypadá to. Hele, já vím, co uděláme. Vylítneme si tady s tím lítacím. Tak, tady někde. A juknem se, co tady... Co tady okolo, jakože... teď jsem... Propad se, to se mi stalo poprvé, že bych to takhle zabagoval. Že bych propadl někde texturou. To teda, tu hru teda oceňuju, protože mě se vždycky povede někde propadnout. Hele, tady to za náma. Vypadá, že by tam mohlo být něco schovanýho. Jo, dobrý. Takže znova to sem fláknem. Kde to je? Tak, ještě jeden pokus takhle. Mě štve, jak se ta kamera občas divně chová. Zvlášť když takhle se pokouším někam letět. Tak co, není tady něco schovaného? Není? No, tak jsem stejně mrtvý, takže to nevadí. No a teď, když se koukneme ještě někam trošku dopředu. Co, je tady něco? Hele, tamhle už vidím, tamhle nahoře vidím něco zeleného. Hele, tamhle je nějaký ostrůvek. Ajaj, to asi to... Nevadí, vyzkoušíme to ještě jednou. Já nevím, ježiš, proč se mi to vždycky tak divně natočí. Ne! Proč letím tak strašně... Cože? Když to ani nebyla moc velká rychlost, co jsem tam dopadl. Dobře, jsme znova ve větru. No, teď tam... Tak jo, pokus asi číslo bžilion. Opatrně. Rychle, vyskoč.
Jo, hele, hele, počkat, ono to přežilo, jo. Teďka se nějak dostat se sem hlec. Tak, hele, dobrý, já jsem přežil. Takže máme power core. Takže úplně bezvadný. Máme jich 12, oh, to je krásné. Tak. Kde pak já mám tu blbínku, kterou tady lítáme. Hele, tady je. To bych to teďka už mohl trošičku, já to vytuním. Vytuníme to. Počkat. Co se děje? Jsem udělal asi něco, co jsem nechtěl. No nic. Tohle to posunem. Dáme sem další tyčku, počkat. To bude tady někde. Jo. Takže jedna tyčka. Ze předu. Druhá tyčka. Tak. Tak to tam připojíme. Oh, super, super skvělý. No, tohle to taky posunem teda. No, taky tam dáme nějakou tyčku a sem dáme tyčku. Tohle celý na to napojíme. Tak. No a teďka chci ještě tady dozadu a dopředu dá další dva motory, když máme. No, to se to nám akorát vyjde. Ale potřebujeme to otočit. Tak, můžeme ho nakopčit, nacpat do zádu. Já si ten celý výtvor savenu. Cože? Tak, máme to savely, super. Teďka by se to, teďka bychom měli být schopný to ovládat líp. Mělo by to být celkově takový stabilnější. Hele, tak jukneme se, zkusíme se juknout tam na ten floating island, jestli tam náhodou něco není. Tam by něco mohlo být, když už je, aj. Blbý, blbý. Aha, jsme mrtví. No jo, nevadí. Tak, ježiši, to jsme úplně mrtě daleko. Jo, a já vlastně nesmím to všechno vybít najednou, protože ono potom se nikam s tím nedostane. Tak, trošičku to nakloníme doleva. Ale ne zas moc. Aby jsme to neroz... No, doleva, náklon, dopředu letíme. Tak, teďka... Hele, je tam něco zeleného, je tam něco zeleného. Stačí, když přistaneme tady na té pláži, to je úplně... To mi úplně... A checkpoint ten brát asi nebudu, protože... Ježiš, co to tam je zase za sračku? Počkat. Ne, tak jsme si rozbili jsme si hlavu. Nevadí, stejně to byl zase nějaký jen chladič. No ale tak, když už víme, že to tam je, tak by bylo asi dobrý to se... Ne. Ne. Klid, ne. No nic, já už na to nemám dneska, teda nervím. Udělali jsme toho docela dost. Já doufám, že vám tohle video líbilo, že dáte nějaký like, odběr nebo koment. A že se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.